Drazí bratři a sestry a všichni lidé dobré vůle. Když Bůh tvořil svět, vždycky udělal jednu z věcí, pár věcí, jeden úsek, podíval se na to a viděl, že je to dobré. A když se mu povedlo stvořit člověka, tak to, co řekl nad člověkem, je něco úplně jiného. Když stvořil člověka, tak řekl, není dobré. Není dobré, aby byl člověk sám. Musím stvořit pomoc jemu rovnou. Není dobré, aby byl člověk sám. To je závažné slovo, pronesené nad právě stvořeným člověkem. Až ve chvíli, kdy je stvořen muž i žena a mohou tvořit společenství, tak Bůh říká, že všechno je to velmi dobré. A tohleto jedno z prvních slov pronesené nad člověkem se hodně podobá tomu poslednímu slovu, které bude proneseno nad námi, nad lidmi, tak, jak to popisoval dnes Kristus v podobenství o posledním soudu. Nad každým z nás, bude proneseno buď slovo není dobré, není dobré, že jsi žil pro sebe, že těžiště tvého života bylo ve tvém žaludku nebo ve tvé hlavě nebo ve tvém srdci. Není dobré, že jsi žil jen sám pro sebe, že jsi žil, jako by všechno, co jsem ti dal, bylo určeno jenom pro tebe samotného. Není dobré. A nebo nad námi bude proneseno to slovo, je velmi dobré, že jsi žil ve společenství, že jsi pomáhal, že jsi druhým prospíval, že ti, kteří si sami pomoci nemohli, tak skrze tebe došli prospěchu. George MacDonald v jedné ze svých knih napsal báseň. Je lepší stát se pramenem, než vyhrát moře vln. Je lepší láskou přetékat, než být té lásky pln. Ať je tvé srdce zdrojem vod, jež volně plynou vpřed, věz nelze nádrž stojatou v čistotě udržet. Tohleto. Nelze nádrž stojatou v čistotě udržet. To je to, co obsahuje první a poslední slovo pronesené nad člověkem. To je první zákon Božího království. Dnes slavíme Krista krále a Kristus král nám dává zákon. A první a poslední zákon, trvalý zákon, který se nezměnil, protože Kristus je alfa a omega, je zákon daru. A protože se nemění, tak se podobá víc fyzikálnímu zákonu, než zákonům, jak je známe my z politické situace. A proto zákon daru zní, Boží život v nás roste přímo úměrně s tím, jak jej dáváme druhým. Boží život v nás roste přímo úměrně s tím, jak jej dáváme druhým. Pokud bychom si chtěli podržet pro sebe, nashromáždit, pokud bychom se tím chtěli obohacovat sami a pyšnit se s tím, tak nám zasmrádne, tak nám zahořkne, tak nám zakysne, zkazí se nám. Musíme dávat. To, co jsme dostali kvůli tomu, abychom to dávali. Pokud tohle to děláme, tak jsme pochopili první zákon.
Božího království. Dal si a dostal si a proto dávej dál. Neboj se dávat, neboj se, že zůstaneš s prázdnýma rukama, Bůh se o tebe postará. Ale pokud budeš držet svoje ruce sevřené, nic důležitého v nich neudržíš. Boží život v nás roste v přímé úměře k tomu, jak jej, jak sebe samé rozdáváme druhým. To, jestli tomuto zákonu vyhovujeme nebo nevyhovujeme, určuje, zda jsme občany nebo nejsme občany Božího království. To, jestli jej dodržujeme nebo nedodržujeme, určuje to, které slovo nad námi bude proneseno. Zda nad námi bude proneseno, není dobré, že jsi žil sám pro sebe. A nebo nad námi bude proneseno, je velmi dobré. Pojďte a radujte se se svým pánem. Pokoj ať je vždycky s vámi.